Čus, já jsem Švrika a dneska další videjko se z dalšího Minecraftu a dneska lidi si zahrajeme minihru, která se jmenuje Busted. Tady ta minihra je o tom, že vlastně si zahrajeme dneska za jednoho malého kluka, který mu ukradli jeho rodiče jeho oblíbenou hru. A my se budeme muset přikrát po tajumky krásně do baráku, aby jsme mohli tu hru právě získat zpátky. Jenže právě nesmí nás rodiče dostat, nesmí nás vidět, že tam vůbec jako celou dobu nějak jako jsme. Myslím si, že to bude celkem jako možná obtížnější, přece jenom když tam prostě neustále budou chodit rodiče a najednou když nás uvidějí, tak po nás instantně půjdou, ale uvidíme, jak tohle to dopadne. Já musím říct, že se na to docela těším, protože Hello Neighbor v Minecraftu tak je docela jako fajnový jako téma, takže zkusíme něco podobného takhle si zahrát. A tady si vlastně můžete kouknout na to, že vlastně tady to napsáno, že právě nám ukradli nějakou Shape Station, něco jako PlayStation, takže vám vlastně ukradli celou konzoli a pokud si to prostě chceme znova zahrát, tak si to prostě musíme od nich získat zpátky, prostě jim to ukrát a jít zase znova hrát, jo. Ale nesmí nás prostě přijít týhletý misi, jak to tam se budeme jako potajumky jako tam dostávat, tak nás nesmí chytit. No nicméně, jak jsem to tady vysvětloval, tak samozřejmě pokud se vám povede jako líbit, hodně určitě like, když bude přes 800 likeů, bude to super. A jdeme se o to pořádně vrhnout, hodíme tady teda asi medium difficulty a nevím, kde jaká start, kámo. Počkej, já vím co, tady žádný start není, my vlastně musíme vylézt tady po tohletom žebříčku. A rovnou půjdeme do baráku, takže lidi, vítejte v našem baráku. Nechci říkat, jako ten barák vypadá hrozně moc obře a fakt mi strašně připomíná právě takový ty starý dobrý časy, kdy jsme vlastně mohli hrávávat Hello Neighbor. Vím, že potom vyšel i Hello Neighbor 2, jsem teda ani z ničeho nic jako z toho nějak extra nehrál, vím, že jedničku trošku, jo. No jdeme se do toho vrhnout, jdeme dovnitř se nějak dostat, i když teda budeme muset asi nejdřív přijít na to, jak se vůbec do toho baráku máme dostat. Vypadá to, že přes okno žádný to asi nepůjde, takže budeme fakt muset najít nějak nějakou tajnou cestu. Počkej, co tady máme nějaký žebřík, ne? Tady není žádný žebřík. Vůbec já ani nevím, jako kudy bych se tam měl dostat. Možná, hele, tady vzadu teda taky ne, jo. Takže tady máme teda všude nějaký ten plot, takže fakt to tady jako nikde nepůjde. Kámo, to nemůžu nikde obejít, jo. To si jak země srandu, ne? Jak si máš tím pádem dostat dovnitř? Tady máme, koukám, že. Pozor, studna. Nechceš mi říct, že jakhle studnou se tím pádem jako budeš moci prostě dostat do baráku? Jako možná, jako co si budem? Je to reálná cesta, takže jako mohlo by to asi nějak jako, že možná asi šlo, jo. Počkej, ještě dolů, jo, mám jí takhle a. OK, dostali jsme se teda asi někam do sklepa, jo, takže nechci nic říkat, ale teda jako studní se dostat takhle do sklepa, to je docela jako hustý, no, nevím, OK, jdeme teda dál, jo. Máme tady teda evidentně asi nějaký sklad momentálně, takže budeme muset asi najít správnou cestu, takže nějaký jako labirint, why not, prostě labirintem se dostaneme prostě dál, chápem se, a jenom doufám, že už tam potom na mě nebudou čekat, že hej kámo, načapali jsme tě, jo, co tady chceš krát v našem skladu, i když počkej, vlastně to je náš barák, tak jako co já bych tady měl krát. Že jo, logicky. Dobře, hele, vypadá to, že jsem našel teda cestu, jdeme teda teď momentálně nahoru a OK, už tady máme první dveře, u kterých je zámek a tamhle nahoře máme nějakou mapu. Počkej, můžu tu mapu sebrat? OK, co to je za mapu? Treasure map. Chceš mi říct, že tady máme dokonce i nějaký poklad potom? To teda, na to jsem celkem zvědavej. Nicméně, kde mám teda sakra sebrat ten klíč, to mi jako sakra řekni, jako hidden space. Modrý klíč, takže počkej, jak jsme takhle mohli jsme to jako krásně vidět, tak tady vlastně jako je v květináči skrytý místo, kde můžete sbírat věci, takže pozor, na květináči si musíme dát pozor, třeba tam něco takhle vždycky najdeme, tak nebo otevřít dveře, pozor, mamka tam byla, mamka, dobře, mamka tady evidentně chodí, tam máme tátu, asi nejspíš, předpokládám, takže jo, nesmíme se prostě nechat chytit a vypadá to, že mamka nás momentálně teda jako, jo, zase jako, že za náma půjde. Momentálně nás asi nevidí a ona evidentně asi chodí v kruhu, takže jakoby ona to tam jakoby hlídá, takže si musíme dát pozor a asi nejspíš budeme muset jít za ní. Počkej, já schválně půjdu za ní pomalu, ale jistě, jestli tady máme. Jo, musíme být potichu. Takže hele, tady máme teda nějaký další klíč. Počkej, co je to tady? O, výtah? The fuck, kámo, to je nějaký výtah nahoru. To je takový ten výtah. Vlastně, já vím, jaký to je výtah. To je výtah, jakoby do té kuchyně, takový ten kuchyňský výtah. Cool, tak jsme se dostali dál rovnou, ty krásy, jsem tam našel úplně hned takhle dobrou věc. Nice, parádička. This reminds me of sliding down the banisher. Jasně, to, že prý na to vzpomíná, že takhle jako jezdívával dolů, jasně. OK, tady máme teda nějaký, dveře, nějaký schodiště. Počkej, neříkej, už tady tam, tady. Vlastně jsem najednou dostala, sakra, proč kouká na svůj
obraz, kouká na sebe, ne? To je trošku divný. Dobře, takže ale já teďko fakt nevím, jako kam mám to teďko jít, jo. Já či budu klikat úplně totálně na všechno, protože tady už. Hele, klíč. Růžový klíč máme. Počkejte, ten klíč od zdola. To je ten klíč, který máme tam jako dát dobře. Proč ale ta mamka jako hlídá tady to schodiště? Chceš mi říct, že já, kámo, já nemůžu tady tím pádem. No tak to je docela špatný. Počkej, tak pojďme teda zpátky dej tím výtahem, jo. Kámo, chceš mi říct, že já se o co nedostanu? Ne, to mi neříkej. Jak se mám o co tím pádem teď dostat? To mi. No ne. Počkej, já musím jako nějak přelstit tu mamku nebo jako co teďko? Ne. Počkej. Hele, potichu, jo. Schválně, potichu. Hezky, pomalu. Sakra, ona nás našla. Where are you going? No, kam jdeme, no, prostě, no, do hajzlu. Tak to teda jako fakt ráně teď nevím, jako co mám sakra dělat. Jak se mám odsud sakra dostat, ten lost table, nebo co to je, ten sop, to vypadá hodně dobře. Já mu všechny ty dveře jsou hlavně tady zamčený. Co teď mám jako dělat, abych se odsud dostal? Maximálně mě napadá. Ne, sakra, už mě se našla. Mě jako napadlo, že bych tam jako prostě jenom proskočil za ní, jo, abych jí prostě takhle obelstil, ale to mě evidentně taky najde. To je fakt špatný. Jakože říkal jsem si, že ta mapa bude asi jednoduchá, ale zatím to teda moc jako jednoduchý nevypadá, jako co si budem. Já jako trošičku očekával jsem, že bych třeba mohl jít takhle tudy dolů, nejde to furt. Tak mi fakt jako řekni, co teď, ty kráso, co teďko máme dělat? Abychom se odsud teda dostali. Mě jako reálně prostě jenom napadá prostě jako něco, jak jí prostě nějak vyrušit, aby přestala tam čumět na ten svůj obraz podělaný, anebo prostě. Ne, stejně nás dostane. To si děláš legraci? Hej, ale to už není normální. To není normální, jak se máš odsud dostat. Ale počkej, tady něco je? Jakože nějaká rada? Já vím co, protože já mám slidnout dolů. Oh, kámo, já slidu. Oh nice, takže takhle jsem jí obechcal. To si děláš srandu, ne? Wow, okej, takže mamku jsme obechcali. Potichu, ne, já nesmím sem, dobře, tak tady stejně nemám nic. Ale dobře, hele, počkej, budeme slidovat, jo. To už momentálně teda jako umíme. Vy je super, že nám to takhle tady ukazuje takovýhle jako nápovědy. Třeba když prostě nevíme, tak jako to takhle když tak můžeme zjistit. To je fajn, to je opravdu hodně dobrý. Takže hele, shift držím, tady máme teda ještě tak nějaký pressure plate. Jasně, táta se teda evidentně otočil do kuchyně směrem, takže já teda nemůžu jít komentář do kuchyně. Musíme jít teďko někudy jinudy. Musíme se to tady nějak jako obejít. Co máme? Počkej, něco v hopru? Ne, v hopru nic není. Tady předpokládám, tady taky nic není, ty kráso. Takže maximálně jako do záchoda mi tak napadlo, ale nebo já půjdu k tomu plejdu. Uvidíme, co to udělá, schválně. Nic to neudělalo. To si nějak srandu, ne? V tom případě, to, počkej, já si tady je květináč, kámo. Květináč. Hop, otevřel. Ha, lever. A k čemu mi bude lever? Nedá se něco položit? Ne, nedá. Maximálně napadlo, že bych ho dal takhle na záchod, jako jo, a to je jako jediný, co jako mě jako napadlo, protože já jinak jako nevím, kam bychom ten lever měli položit, aby se nám třeba něco otevřelo, že jo. Třeba jenom tady ty dveře by se mohly otevřít, že jo. Ale co s tím jinak? Ne, blíž k němu radši chodit nebudu, kámo, radši ne. Nikdy nevíte. Tady jsme říkali teda, že nejde dělat vůbec nic, protože vlastně nic jsme tady nenašli, že jo. Maximálně ten pressure plate tady je. To je všechno, skvělý, takže to tady jako nejde opravdu nic dělat. Mami, zničil jsem obraz, nikdo o tom neví. Ale jako fakt nevím teďko, sorry. To je docela jako dost obtížná mapa teda, jako na jednu stranu musím říct už. Až k tomu jsem teďko mu tady vyplalo nahrávání, že jsem to musel se znovu zapnout, no divný prostě. Reálně teda musíme se teďko mu tady teda dostat sem tady nahoru, což pro mě možná bude menší problém, co si budem. Toto velmi nerad prostě skáču, takže prosím, dostaň se tam, díky. Možná kdybych skočil tady na to, tak by to bylo daleko jednodušší, že jo, paráda. No dostaneme se teda konečně dál, tady nějakou teda šachtou se dostaneme teda do kuchyně, nebo možná někam jinam, já teďko reálně nevím. Hele, schválně, na to jsem docela dost zvědavý, kam se, pozor, hele. Já nevím, co tady na mě teďko čeká. Jasně, my jsme zase zpátky v kuchyni, my jsme zase zpátky tady, kde jsme teda předtím. Jo, tentokrát teda chodí táta. To není moc dobrý, že táta chodí teda taky kolem dokola, aha, nesmí se nás teda všimnout, že táta je teda bohužel teda rychlejší, což není moc dobrý teda, rychle otevři dveře a vypadni kam. Pěkně, tak to je pěkný, tady máme teda nějakou oblast, kde můžeme teda asi nejspíš, jak to říct, starat se o květinky, no chápem se. Prej pomocí tady tohohle cyklu, teda konkrétně tohohle srpu, můžeme vlastně tady ničit vlastně různý možný květiny, aby jsme získali třeba wheat, anebo sugarcane, co mi to tady napsalo. Takže pojďme to tady takhle hezky sezbírat, nevím k čemu mi to teda reálně bude tyhle ty věci, i ten sugarcane a podobně, ale třeba to k něčemu budeme potřebovat, jo, nikdy nevíte prostě, můžeme to takhle sebrat a hlavně nevím, proč mám sakra wooden shovel, to jako
asi zjistíme možná až později, nebo já nevím, možná můžu to i zasadit. Nemůžu to zasadit. To je vtipný, ty kráso, že to ani nemůžu zasadit. A mám tady dokonce krafták, to je taky vtipný, ty kráso. Ok, nemám tady nějakou dokonce ještě nějaký secret. Vypadá to, že žádný secret tady asi nemáme, takže můžeme pokračovat. Oh, mamka! Já jsem si ji nevšiml. Počkej, jak jako, že kam jdeš? My jsme nebyli chycený, tak kdo v pohodě. Nicméně, tvoje sestra má narozeniny, můžeš jí udělat. Ježíš Maria, máme udělat dort. Pej, všechny ingredience můžeš najít tady venku, a nebo prostě tady v greenhouse. Pej, až doděláme ten dort, takže máme prej ho položit na nějaký stůl, který je tamhle. No skvělý, takže z toho, že my se teda chceme přikrát vlastně do baráku, aby jsme získali naší konzoli, tak se z toho vlastně stává to, že vlastně budeme dělat dort pro naší sestru, no to je fakt úžasný. No nevadí, tak v tom případě já jdu teda získat tady nějaký vajíčka a mlíko, teda pokud se mi to tady někde teda jako podaří, ale tady máme slípky, takže slípky, teď mi vajíčka, mám vajíčka, 3 vajíčka máme, to myslím, že by mělo úplně dostatečně stačit, a ještě mi jakát řekni, kde najdu nějaký to mlíko, to by mělo být snad tady, jo. Jako oni mají takhle obří barák a ještě k tomu mají ty takovýhle věci tady, jako to je fakt jako šílený, teda jako abych se přiznal. Můžeš mi jakát říct, kde se berou nějaký ten bucket? To by se jako sakramensky hodilo, protože já žádný bucket nemám, jo, takže já nevím, jako kde mám sebrat právě to mlíko. Až teď jsem si já vlastně vzpomněl na to, že já vlastně celou dobu mlíko nepotřebuju. Jo, no, jsem se spletl kraftící recept. Sorry lidi, prostě jsem úplně naprostej dement. V tom případě, protože právě mám ten sugar cane, tak v tom právě ten právě potřebujeme. V tom případě já jdu udělat sugar, jo, pojďme, já jsem to dal se špatně, skvělý, počkej, jasně, až máme konečně sugar a prosím tě, kola, jo, ale potřebuju mlíko, tak what? Kde mám teda sebrat? Lidi, dneska je to fail za failem, já vám řeknu s tím kraftěním, to je úplně šílený, jako nejdřív řeknu, že mlíko potřebuji. Pak, že mlíko nepotřebuju a teďko zjistím, že vlastně mlíko potřebuju, no jsem úplně fakt jako mimoň. Lidi, mě už to tak nějak plus minus došlo, že vlastně proč mám tady tu podělanou lopatu? Na to, abych tady krásně mohl vykopat tady tohleto, že jo, a třeba tam něco náhodou najdu. Já celou dobu tady hledám podělaný bakety, ale celou dobu mě vlastně nenapadlo, že bych se měl vlastně kouknout možná i sem, že jo. Takže třeba tady bude nějaká ta čestka, která vlastně bude obsahovat ty bakety, tak budu doufat tajně v to, že to tady někde teda najdem, protože jestli to tady nenajdu, a je tam čestka, no jo. No jo lidi, hele, tak tohoto akad musíme zničit a yes, 3 bakety, no jako paráda, co si budem, koho by tohoto sakra napadlo, protože já jako, no mělo by to asi napadnout každýho, když vlastně máte tu lopatičku, že jo, no tak to je jedno, no. Prostě jsem to nevymyslel zase, že jo, no úžasný, nicméně mi teda jedna kráva utekla, takže trošičku jako vtipný, abych se přiznal, ale už máme teda všechno mlíko dostatečný, potřebný, k tomu, abychom udělali podělaný tady nějaký cake. No a podle mě, když ho uděláme, tak vlastně budeme schopný teda asi jít už asi dál, předpokládám, nebo uvidíme, schválně, hele, cake, hodím sem, skvělý, a zajdem teda asi za mamkou, aby nás teda jako pustila někam, nebo já nevím, ale schválně, mamko, čau. Co jsme to dostali? Thank you, dear, there's a little present for you, go try it in the pool. Počkej, co to je? Water blaster! Počkej, takže já můžu to nějak naplnit vodou? Ne, zatím to teda vypadá, že ne, ale teď to máme teda vyzkoušet v bazénu. Bazén je teda tady, oni mají svůj vlastní bazén, kámo. Já chci taky bazén, to je úžasný. Dobře, takže jdeme do bazénu. Já se můžu takhle vyboostovat, když jsem ve vodě? Tak to je hustý na jednu stranu, to je něco jako trident, teda tím pádem v podstatě, když to tak vezmu. O což já se mám dostat tamhle nahoru? Na 100% se musíme dostat nějak takhle nahoru, protože tam bude asi nejspíš schovaná ta naše konzole, předpokládám. Jasně, možná, když se vyboostíme tamhle na to? Yes, jsme nahoře. Tak jo, stačí ještě vejš, pojď vejš. A co tady? Jo, ještě vejš můžeme jít. To je jako nějaký ten treehouse, jakože taková ta základna na stromě prostě, no, chápem se. To vypadá velmi, velmi dobře. A tam se dostat už vejš nemůžu, takže to je docela vtipný. A dobře, takže tady to je asi jako ne. Vypadá to, že asi ne takhle vysoko. Možná ještě až tolik takhle vysoko taky ne. Tady máme něco schovaného, tady my najdeme nebo nenajdeme. Co tady? Teď to teda jako vypadá hodně hustě, teda jako abych se přiznal takhle, jak vždycky nás to pustí vždycky do nějaký jiný zóny. To vypadá velmi dobře, ale teda jako nevím, kam se mám teda dostat, protože zatím teda jsem nenašel žádnou cestu, kterou bychom se někam dostali, jo. Jo, počkej, tudy, jasně, sem se můžem dostat, ale můžu jít až úplně nahoru. Protože předpokládám, že tady asi nejspíš jako nikam jako nebudu muset jít, ale co máme tady? Máme tam dokonce i krafťák, ha? Máme tady colorless key. Takže máme tady nějaký klíč, který bychom asi potřebovali teda na otevření nějakého dalšího zámku. Jenom jaká sakra řekni, kde ten zámek jako bude, jo. Protože
já bych se přiznal, tak teda vůbec nevím, kde by teda nějaký další zámek mohl být. Počkej, tady jsme ještě dole nebyli, takže pojďme se vrhnout sem. Počkej, mám doskočit až tamhle. Jo, super, já jsem tam nedoskočil, no úžasný. Vlastně tamhle z toho slime bloku, já jsem měl skočit na slime blok. Takže ještě jeden hezký pokus, krása, no tak co se dá ho dělat, jo? Tak a skočme si tě na slime blok. A jsme tady, parádička. Takže jsme se konečně dostali dál. Máme teda colorless key, který nejspíš asi... Oh, pozor, červený klíč. Nevím, k čemu je teda colorless key, ale teda červený klíč můžeme použít momentálně sem. Takže skvělý. Dostaneme se konečně dál. Toto vyhoď, to nechci, sakra. Kámo, musíš to furt... Mo to furt taky mě, bože můj. Nevím, jak, jo, kam máme jako dát ten colorless key, jo. To teda se jako přiznám, že vůbec nevím. Doufám, že na to teda nějak přijde. Mamka teda už odsud zdrhla, takže tady tudy můžeme jít dolů. A možná se nám tady... Hej, tam se tady něco taky odemklo. I should reach, jasně, máme teda se takhle držet při zemi, aby nás neslyšela mamka, jo. A dokonce ani nás neviděla, dobře, takže já musím jít teda opravdu za ní a nesmí nás teda vidět, jo. Takže tudy, pomalu, to je docela vtipný, jak má tam prostě jakože stojí, chápem se a vlastně ne, vůbec nás neslyší, ne, vůbec, my chodíme potichoučku, ne, vůbec, ale pojď potichu, dobrý, tak dali jsme to, dobrý, máme dokonce všechny ty židličky nějaký barevný, to hustý. To vypadá dobře, že jo, teď už můžu normálně chodit. Kdo nás viděl zase? Počkejte, táta. A on že v pohodě, normálně ani díl hrál. Potřebuje naší pomoc? The upstairs bathroom is leaking and I can't remember where... Takže máme lidi další pomoc, musíme tady vytvořit, no udělat, to je skvělý. Takže máme teda prej opravit trubky, no tak to je fakt skvělý. To je to, co si prostě každý syn přeje, takže takový to, tatínko, vy se o to nechce, tak to udělí synáčku. Nebo jak by některý otcové řekli, synátore. No, takže máme teda najít někde nějakou teda tu trubku, takže se máme vrátit asi nejspíš zpátky. Mamka tady už teda momentálně teda není. Máme jít teda nahoru do nějaký tý koupelny, co tady teda máme. A jaká teda nevím, kde je teda jako ta koupelna, to se nám tady jako ještě neodevřela, takže to je docela jako vtipný, že jako my máme jít do koupelny, ale nikde tady odemčená není, jo. Počkej, jestli nebude teda tady někde, jasně, tady jsme teda byli, ale tady žádná koupelna není, no a neví teda, kde, kam teda strčil tu trubku, no to já teda taky nevím, kámo, jak teda mám vědět, když ty to ani nevíš. Problém je, že já teda ani nevím, kde teda ta koupelna je, to je jako trošičku velký problém, mě přijde teda, nechci říkat, jo. Možná, počkej, hele, tady něco najdem, nenajdem tady něco schválně, podle mě asi ne. Oh, počkej, někam se můžem dostat. Aha, dobře, tak toto vypadá zajímavě, toto vypadá velmi zajímavě, my jsme se teda někam dostali, to vypadá jakože asi nějaká teda další ložnice od někoho, já nevím, kolik jich tady opravdu reálně bydlí těch lidí. Problém je, že teda nemám teda ten klíč na to, ten fialovej, počkej, možná tady, hele, fialovej a pipa, no tak super, tak tím pádem to můžeme krásně opravit, uděláme tátovi radost, protože jsme to teda našli a to vypadá, že je to tady, takže, kamo, kde je ta trubka, prosím tě? Počkej, kam přesně máme jít, to je šílený, jak se tady vždycky otvírá, vždycky úplně každá část, jako postupně, to je pepe magořinec úplně totální, hele, tak tady, to, je ta, to není koupelna, hele, zelený klíč, počkej, možná, že zelený klíč někde tady teda bude, zelený klíč máme teda někde najít, ale já nevím kde, jenže ani jsem teda nepřišel na to, kam teda mám teda dát tu pipu, no, to bylo ještě zajímavý teda, jako. Tady možná, že by tady byla ta koupelna, jo, to je ta koupelna, se mám dát teda tu trubku, tak, trubka je hotová, zipline handle jsme získali. Skvělý, v tom případě se můžeme teda někam dostat konečně. Potřebujeme ten zelený klíč, no. To bude trošičku ještě jako zajímavý, ale kam teda můžu jít teďko momentálně, když mám ten zipline handle? Teď to nemůžem otevřít, tyjo, ale kam můžu ziplinovat? Maximálně mi napadlo, že jako někudy tady, tudy, když je tady napsaný ten zelený klíč, jo. Ale počkej, což je to? Green paint? Počkej, o cože já mám teda obarvit ten klíč? Můžu obarvit ten klíč a mám to hotový? Mám zelený klíč, no pěkně. Lidi, máme zelený klíček tím, že jsem si ho obarvil. Je to v po... Mamka zase, ty kráso, to si děláš ze mě srandu, ne? A ta nás uvidí, ta nás no jasný. Hej, where are you going? Ano, kam jdeš, kámo? No aha, počkej, on nás nesmí vidět. Já jsem si myslel, že na... Jo, my musíme tudy. OK, tak tady asi nejspíš za chviličku použijem ten zipline, nebo já nevím, jako, někdy to tady podle mě použijem, takže já musím jít tudy, takhle jsem jí teda obelstil, takhle tudy to takhle hezky obejdem a... Kámo, ale kouká sem přímo. Co mám teď dělat? No jasně, hned nás uvidí. Já fakt reálně nevím, jako kam teďko s tím jsou ziplinou, nebo já nevím, ta ziplina možná potom až bude někdy v budoucnosti, jako je to možný, viď? Ale... Jo, pozor, já můžu tady tudy. Hustý.
Kámo, díky nás nemohla vidět, jenom nás možná slyšela, no sakra. Je hustý, že prostě vždycky, když přijdete sem, tak ta mamka najednou se kouká úplně totálně někam jinam, to se mi strašně líbí. Jinak teda já teda budu tady radši potichu, protože fakt ona jako slyší úplně totálně všechno, takže nikdy nevíte, fakt jako nikdy nevíte. No, vypadá to, že už jsme úplně totálně nahoře, takže už jako asi můžu jít normálně jako rychle, takže už se na to vykašlu, prostě nebudu furt myslet na mamku. A ano, máme tady teda možnost, jak se dostat teda tam na tu druhou stranu. Teď jsme teda do nějakého treehouse teda jako jdeme, jo, takže super, skvělý. Teda musím říct, takovýhle věci, to jsem jako nečekal v Minecraftu, že vůbec, jakože vůbec jako nějaký takovýhle jdou, no chápem se, prostě je to jako fakt šílený. Hele, tady mám dokonce nějaký slime, dobře, pomocí kterého bychom se teda mohli nějak dostat ještě jako vejš, ale když tady máme teda možnost se dostat jako na další stranu, tady do tohle treehouse, nebo teď, počkej, my jsme na baráku. To není treehouse, my jsme jako na baráku takhle. Dobře, to jsem asi neměl takhle spadnout, dobře, musím se dostat teda nějak, další klíč. Takže tady se můžu krásně dostat nahoru zase zpátky, kdybychom teda spadli, ano, tady, skvělý. Takže tady mám prostě i menší parkour, ale musím teda prostě fakt jako najít nějaký způsob, jak získat nějaký ten klíč, který mu teda jako potřebujem. Ale já bych měl jít asi možná sem, předpokládám. Tady jsme ještě nebyli. Kromě zase, táta? No jasně, takže tady je momentálně táta, jo. Nevím teda z který strany, kde momentálně teda jako je. To se přiznám, že teda, jo, on je tamhle, do hajzla, on tam chodí do kolečka furt. No, takže musíme být potichu. To je fakt úžasný, jo. Nejenže musím být potichu, a já musím tady má chodit asi takhle. Jak to mám udělat, sakra? To mi pak jako reálně řekněte, jak se mám sakra dostat tam na tu druhou stranu, jako ten táta tam furt chodí. Prostě prorašu a čus a najednou shift. Kámo, já jsem to fakt dal takhle, jako jsem to fakt jenom takhle prorašoval a čau. Takže prostě dobrý, pohoda, teď nás vlastně vůbec nevidí, když vlastně vůbec celou dobu koukal na nás, že jo. Vůbec nás neviděl, ale dobrý, ale už jsme teda konečně tady takhle nahoře a doufám, že teďko tady teda najdu nějaký ten klíč. Jasně, ale tohle je trošku problém. Jo, já musím jít sem nahoru ještě. Co jsi říkal, proč sakra tam jsou zavřený dveře? Ježíš Maria, tady mám trefovat nějaký terč? Co to sakra, ale kde mám sebrat tu věc nějakou, tu zbraň? To mi kdo sakra řekne, jako jestli třeba náhodou nějaká věc, kterou můžu jako joinknout, ale vypadá to, že asi ne. OK lidi, bohužel musel jsem udělat jednu takovou nepříjemnou věc, protože jsem se koukal dokonce i na nějaký video, kde bych tadyhle ten luk s tím šípem mohl najít a bohužel teda nikde nic nebylo, nevím, kde to prostě ty lidi sebrali, protože nevím, najednou tam vždycky byl vždycky nějaký střih, takže musel jsem si givnout teda luk a šípy, bohužel najednou si nic luk se mi přeměnil na Infinity 1, což je zajímavý, no v tom případě pojďme teda dáme trefit tyhle ty terče, abychom to teda takhle krásně měli udělaný a když je podle mě trefíte, počkej jeden ze tří, teď máme jeden ze tří, druhý ze tří a třetí ze tří. Super, otevřeli se nám dveře, v tom případě můžeme jít teda krásně dolů a doufám, že už teda ten táta tam na nás teďko nebude teda jako koukat, nebo počkej, možná vlastně můžeme jít tady tudy a můžeme jít ještě vejš, dobře, co tady najdeme nahoře? OK, crossbow a plunger. Nechceš mi říct, že náhodou teďko jako jsme měli mít teda tu věc, nebo ten lux, ne, vypadá to, že ne, počkej. Ziplina znova. Tak ne, fakt jako nevím, kde jsme měli ten luk s vaší pama najít. Sorry, nevím. Nicméně, my jsme tohoto teda získali a mám ji teda asi nejspíš tady dolů. Počkej, brown key. Konečně máme ten hnědý klíč, který jsme teda potřebovali na to, abychom si teda otevřeli tady ty dveře. No tak skvělý. A co najdeme teda tady dole? Otevři to. A co tady bude, co tady bude? Jasně, tady máme teda zase nějaký skladiště. Vypadá to, že tohoto je něco jako půda v podstatě, když to tak vezmu. Takže mamka nám schovala tu konzoli na půdě, pokud to chápu dobře. Jejda, mamka zase. No, kam to jdeš? No, přesně, no. Takže nesmíme se teda nechat chytit mamkou na půdě, což jako teda možná bude trošičku obtížnější věc. A nebo půjdeme úplně totálně někam jinam. Možná teda tudy, tady přesně tudy ne. Takže musíme teda jít přesně tudy, kde teda ta mamka na nás číhá, jo. Takže musíme být takhle potichoučku, jít normálně tady tudy, čau. A nejspíš ta věc už tady bude někde, prosím, řekněme, že tady bude někde ta moje konzole. Kde je ta konzole, kámo? Spadni dolů, no. Okej. Okay. Že vůbec jsme? Je to tady, lidi, naše konzole. Nice. Získali jsme teda naší konzoli a vlastně, jo, to je konec hry, takže my jsme se měli takhle dostat skrze celý ten barák. Nechci říkat, ten barák mi trošičku přišel jako dům Weasleyových, ale teda jako byl fakt šílený. Fakt šílený barák. A musím říct, že jsem docela ta mapa líbila. Ale nicméně, to bylo všechno dneska z tohohle videjka. My se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Čus.